Číselný obor 0 až 100, početní operace v oboru čísel 0 až 59, strana 12, cvičení 2. Přečteme si zadání, vypočítejte. Máme tady tabulky s neznámou. Tak, co budeme dělat v první tabulce? Máme tady A a za A dosazujeme 7. A se rovná 7. Kdo si moc nevěří, klidně si sem ty sedmičky napište aby se vám to lépe četlo. 36 plus 7 rovná se, kdo to ví, to je ostuda. 43, to mělo být rychleji. 57 minus 7 rovná se, tak, 50. Kdo si ale už věří, tak nemusí sem si psát, protože si to dokáže říci i bez toho psaní. Čili B rovná se 5, 50 minus 5 rovná se 45. Ještě jeden příklad. 45 plus 5 rovná se 50. Tak to byly ukázky, podíváme se dále. A pozor, tady máme za neznámou v prvním sloupečku doplnit osmičku a za tu samou neznámou ve druhém šestku. Takže buď si to tam napište, nebo si to říkejte. Takže pojedeme od zhora dolů část prvního sloupečku. 30 plus C. 38. 40 minus C. 30. 2. Zkusíme druhý sloupeček, nyní budeme dosazovat šestku. Nezapomeňte, 30 plus C. 36, 40 minus C. 30, kolik? 4. Výborně. Tak, a nyní si to můžete ještě stížit. Nemusíte to počítat po ale můžete to počítat takhle pořádku. A jednou dosadíte čtyřku, po druhý devítku. Takže zkusíme první dva řádky. 44, čtyřicet 47 čtyř, čtyřicet minus D. 43. Druhý příklad. 47 minus D. 30 8. Šlo vám to? Tak ještě jeden řádek. 50 plus D. 54. 50 plus D. 59. Tak možností, jak si poradit, je více. No a vy si vyberete takovou, která vám nejvíc vyhovuje, aby ty výsledky byly správně.